Zdravím vás, vítám vás u dalšího vlogu testování offroadových vlastností Škody Octavia 3. generace 1.6 TDI. Snad se nám podaří i tentokrát zvítězit na proklatým terénem s tímto ubohým předním náhonem. A ještě ubožejšíma gumama Goodyear. Protože jediné gumy jsou Nokian. To zbytek je jenom lisované saze, jo? Nic si nekupujte jiného, hlavně ne Barum. Jašišmarja, to se rozostřilo. Telefon nějak neví, co má dělat. Blatíčko trošku. Pěkně hluboké koleje. Pěkně. Pěkně nám to všude stříká, no. Tak abychom se asi měli rozjet, ať vyzkoušíme grip těchto pneumatik, pokud nás to nestáhne do stromu. My jsme museli volat na 1224 a říct, že jsme jeli na hřiby a nějak se nám to nepodařilo. Tak, pojď hore, hore, dávaj, gazuj, gazuj, gazuj. Tak, to je ono, ano, ano, Octavia se dere, vole. A nyní se nacházíme v nějaké choré říti. To je dělané na spodek, ano. Mimo jiné ještě máme takový... Tak to bylo test tlumičů a jejich dorazů především. Jestli tam stále i po našich jiných zkouškách typy, co to je má. Dobré. Bacha, druhý offroad, brzdí. Všichni tu chcípneme. Nevím, proč z nějakého důvodu jste lidé neustále berou offroady a jiné podobné speciality. Myslím si, že to jde naprosto v pořádku projet i s ubohým předním náhonem, kde není jakoby žádný vůbec problém, že jo. Jo, jakoby opravdu spousta lidí se toho bojí, panebože, tak to stálo 4 pade a stejně jakoby normálně s tím můžeš jezdit po polu, nehrabe to, vyjedeš s tím, tak jako v našich dalších vlogách jsme to viděli, je to naprosto výborný vůz pro každodenní terénní užití, ale jakoby pokud si jezdí po suchém asfaltu a nedej bože rychle, tak si to nekupuj, protože to tam prostě cesta nevede, to vám zase někdy uděláme spíš vlog z Audi S4, ať vidíte, jak vypadá rychle silniční auto. Co? Kaluš. Kaluš nic. Kaluš se nechytá. Teď jsem čekal, že bude čagán nebo něco. Jošišmarja, to jsou. Toto je vyloženě jízdní vlastnosti podvozku. Co se týče pérování, jak moc mlátí tlumič v dorazu, za jak dlouho praskne pružina, případně kolik vydrží čepy při offroadových vložkách, zatím máme na to řádově 110 000 km, vše je zatím původní, a tak snažíme se, aby to tak nezůstalo, tak uvidíme tedy. Tady už z největší pravděpodobností nebude nic zajímavého, a bude, ano, tady fucking Sterida něco vymyslel, ale to nemůžeme vidět ani za chuja. Ježišmarja. Do prdele, tak toto je bardzo offroad. Bardzo offroad, tady taková vyhlídka lesní, hej. Ale jako offroadák dobrý, offroadák cajk úplně. A teďka jsme naraz se dostali do zapomenutého místa. Zde jsme se vrátili v čase o 70 let zpátky. Ale naše Octavie z roku, moment, musím se podívat na okno, 2013 je neustále aktuální a umí projíždět i takováto terénní zákoutí ztraceného světa. Že bychom udělali nějaký potom test rychlosti ještě do toho vložili. Třeba zrychlení, že bych točil budíky a ať jakoby z toho lidi něco mají, třeba ať vidějou, jak se má jezdit s naftou. Jakože na spotřebu. Aha, takže uděláme asi další video a